Pokud se chcete na festivalu najíst, nemusíte jíst předražené klobásy u termálu, ale stačí se přesunout o pár metrů dál a můžete si dopřát kvalitní jídlo za dobré peníze. Jako první se podíváme do Bagetérie na rohu Zejerovy a ulice doktora Davida Bechera. Jejich bagety, které si tu i sami vyrábějí, vás určitě příjemně překvapí. Je to i tím, že pečivo jim už 17 let dodává jeden dodavatel přesně na míru. A také ceny. Za zhruba 200-gramové bagety zaplatíte přibližně 30 až 50 korun. A myslím, že vás zasytí stejně jako pořádný oběd. Pokud máte rádi čerstvé sezónní jídla, určitě zavítejte do malého bistra na začátku Jalské ulice. Kromě snídaně, jejíž cena se pohybuje okolo 50 korun, baget a sendvičů, které vám za menší příplatek udělají i s bezlepkovým pečivem, si můžete vybrat z jejich denního menu, které se skládá z polívky, hlavního jídla a salátu. Hlavní jídlo není dražší než 100 korun a určitě se zde mohou najíst i vegané, celiatici a lidé s alergií na laktózu. A poslední tip je restaurace Panoptikum. Pokud máte opravdu hlad, vydejte se směrem do Bělehradské. Široký výběr jídla od těstovin přes řízky až po stejky a plněné panenky zaručí, že si zde vybere opravdu každý. Hlavní jídla stojí od 100 do 300 korun, ale porce odpovídají násobně dražším jídlům. Ale jak říká paní majitelka, u nás, když má mít něco 200 gramů, tak to 200 gramů má. Já si objednal belgický tatarák a nebýt výborného svianského piva, které zde čepují a mají i v nealkoholické podobě, asi bych tu porci nedokázal sníst.